prostý boty. Ty jsi bez smrdí zuby, kdyby se dal Lukidu. Muziky. Tady ten lip gloss je fakt super. Je to od Essence, je taky lip oil. Je to takový Dior loop, teda Dior loop. Takže ahoj lidi, dneska. No. Co je? Dneska po 6 letech. Po 7. 6 letíme. Tak jsme, tak letíme do Dominikány. Letíme tam 10 hodin. Za chvilku letíme, tak dávačku. Mám hlad. Jdem se najíst. Takže... No. Tienka. Potom tepláky z Prevelku za 235 Kč. Potom mikina od Nike. Potom topík ze Zary. A hlavní břicho. Ať jsme někdo půjde. To by bylo hrozná zlá. Hezky s pažitkou s panečkem. Cože si řekl? To vypadlo vodou, bych hrál mi to do vajíček. Taste test. Možná to ochutnává. Fuj, to nesnaž, když někdo takhle kousne do té vidličky. Hash brown. Hash brown. No. To trošku buček. Víte, co já ochutnám? Vajíčka. Jsem měli napsat, že to jsou vajíčka pro hobity, ty vajíčka. To jsou vajíčka pro hobity, ty vajíčka. Ty už se to nechci zase zlejt. Jenom co vyletíme. Teda ještě než vyletíme. Chutná ti ten plesnivý hash brown? Jak to chutná. Jak bys si zhodnotil tady tu restauraci? Jo, pecka. Dobře, super. No, poměr cena výkon výborná. Kolik mu platili za tady 100? 500, 600? Vůbec se to nevyplatí, lidi. 600. Co ty, Luďku? Jupí. Bývo. Tam trošku rozlítaný. Takovej trošku rád. Už jdem do letadla a čeká nás 10 hodin. Super, má nápětka konce. Zase poser. Jo. Ty vole, jaký deky, pouštářky, top. Zvedni to. Top, top. Tour sedačky. Tady si můžete nabít mobil. Tady je nějaký super ovladač. Počkej, jde to vyndat? Jo, ty vole. Hodně zajímavý. Ty jsi to posunula nějak? Jo. Já? Mami, koukej, já. Teď Niky zjistila, že se to dá nějak tady takovým tlačítkem u ní. Takovým tlačítkem. Nech to! Takhle jako posunout, že já to mám takhle jako normálně a ona to už má na leháro. Pláče. Mizelka z opakování. Vložit přes hlavu. What's up guys, já vám takhle chvíli a ten vlog budu prokládat voiceoverem, protože tam byly chvíle, kde mě nebylo skoro vůbec slyšet. A tady jsme letěli už nějaký třeba 4 hoďky a donesli nám vlastně jako na snídani takhle už hlavní jídlo, což bych čekala, že nám ho donesou třeba v půlce letu nebo ke konci, ale to je jedno. A celkově ten let byl jako fajn, letěli jsme 10 hodin, já už si docela zvykám na lítání, ale i tak z toho mám prostě furt schýzy. A neměli jsme naštěstí ani žádný turbulence, ale zpříjemnilo mi to, že jsme si sebou vzali masky a shadow mojí kamarádce Sáře, která mi to doporučila. Je to úplně skvělý a brala jsem si i eye patches a takhle na 17.30 nesli bagetu a briošku, což mi teda vůbec nechutnalo, ale to je jedno. A už jsme, tady už přilítáme. Tak tohle je ten nejvíc hezký a luxury hotel, ve kterém jsem kdy byla. Dostali jsme takovýhle náramky, to je vlastně jako klíč k pokoji místo karty a teďka jsem pro kufr a jdem na pokoj. Takže room tour našeho pokoje, připravte se, že to je crazy. Takže tady máme takovýhle obrovský zrcadlo, úplně gigantický. Je tady hrozně moc takových těch jako, tady nějaký dental kit, pak tady je shower cap a prostě takovýhle různý jako píčovinky. Tady je takhle záchod, tady je sprcha, nevím, proč se to zase nezaostřuje, je už dobrý. Tady je takhle sprchový kout, je to úplně obří, tady se budu mega fotit.
to zní, kdybych se na dovolení jenom fotila, ale ona to vlastně pravda. Tady je takovýhle krásný obraz koralu, tady máme kufr takhle s někým na půl, tady je další obrovský zrcadlo a tady je naše takhle společná manželská velká postel, tady už je Nikis a tady máme takovýhle gaučík a tady máme do prdele, tady máme takhle Niky ten balkon! Tady máme ještě takhle televizi a tady máme pak ještě minibar a safe a tady jsou pak ještě nějaký šuplíky a takhle skříň. Je to tady fakt úplně obrovský a je to fakt hrozně nádherný, je to hrozně roztomilý a hlavně hrozně fotogenický. A mega se těším, až se opálím a udělám se hezký fotky. A teďka se jdem jenom rychle osprchovat a pak si vyberem plavky. On tady si červený hezký a půjdeme nějak na jídlo, protože mám všichni hrozný hlad. A je to crazy, protože teďka tady je, kolik je hodin? Tady je teďka 16.31 a v Česku už je 9, což je fakt crazy. A je to takový, jakože už bych šla nejradši spát, ale musíme vydržet, ať prostě pak nemáme jetlag. Takže se půjdem najíst a půjdem do vody a už se chci hrozně rychle opálit, protože jsme tady jenom na týden. Ale ukážu vám to tady celý a tak, ale až asi večer vám o tom něco spíš víc řeknu, teďka půjdem na tu pláž. Takže už jsme na pláži, Kiki se válí prdel někde, jsme tady u moře. Jsou tady teda chaluhy tady na začátku. Já nevím, jak se to oddaluje, ty vole. Takže to mě se nerozbil, je. Teďka jdu udělat skincare. My včera potom, co jsme přiletěli, tak jsme šli na pláž a šli jsme si to tady tak jako prohlídnout a pokud jsme večer šli jenom na večeři a já jsem vám to nechtěla nějak úplně, nebo ne, že natáčet, ale spíš jsem si to chtěla nejdřív tak nějak jako prohlídnout a projít si to tady a dneska vám to tady ukážu, protože už vím, kde tak nějak něco je a dneska to spíš vidím na takový jako chill, že asi budem u moře a u bazénu a budem se opalovat a zítra asi nemá být tak hezky, takže zítra asi půjdu do fitka, protože tady je fitko, je tady i kasino, takže možná půjdu kasino. Zrcadlo je teda tady, ale u toho se mi blbě, nebo nedá se to zamkem položit. A jsem hrozně světlá, hrozně se těším, až se opálím a budu vypadat jako víc zdravě. Já už mám takhle nalepený řasy jenom, nalepala jsem si takhle, tady si jsou docela nevýrazný, ale teďka jsme u moře, takže mi to nevadí a jdu si dát SPF-ko a pak půjdeme na snídaní. Takže tak. A mamka už byly na snídaní teďka s tátou a psali, že to je úplně luxusní. A my jsme totiž přemýšleli, protože tady v tom hotelu si můžete zaplatit ještě takový speciální jako, jak to mám nazvat, program nebo ne program, ale takový jakoby, no takový fancy přístup a že jste jakoby v Uniku. A ten byl ale ještě jako za příplatek asi na 50 tisíc, což je crazy. A tam máte pak jakoby i nějaký svoje jako vyhrazený restaurace kvůli tomu, masáže. A masáže kvůli tomu, že máte ten Unique a lidi psali, že prostě to jídlo je pak úplně jako na jiném levelu a že máte i nějaký svůj bar jako speciální u pláže a máte jakoby i vyhrazenou svůj pláž a jídlo do jo, a že vám nosí prostě drinky a jídlo na pláž. Ale když jsme včera viděli tu restauraci, kolik jako na té večeři prostě bylo možností, jako za kterých si vybrat, tam byla italská kuchyně, mexická, indická, fakt jako hrozně moc výběrů, takže pokud sem jako někdy třeba pojedete, tak ten Unique je podle mě jako bezbytečný, nebo jako není to zbytečný, ale myslím si, že jakoby o nic nepřijdete, když to nezaplatíte. Takže teďka jdem na snídení. Tohle jsou naše outfity na snídení. Je to fakt nádherný tady. Ještě jak je to pak večer všechno osvětlený, to vám taky všechno ukážu. Je to tady nádherný, všude jsou takový jako menší bazény, pak máte i takový jako zóny jenom pro dospělí, že tam nesmí děti. Ale je to tady nádherný. Tady je ten bazének, nebo co to je, to se mi hrozně líbí a to je pak večer celý osvětlený a svítí to. Tady jste jako postýlky všude, to je tak hezký, ty lehátka. Jak je tady strašně vlhko a vedro a dusno, tak se mi furt hrozně mastí vlasy, takže vůbec nemá cenu se ani umývat. A měla jsem se jít do fotoškody, než jsme letěli, protože mám na tom foťáku uprostřed té čočky takový nějaký malý smítko. A pak takhle na některém světle to je hrozně vidět. Takže se budu snažit vám to točit tak, aby to vidět nešlo. A Niky, kde jsme? Tam ne. Tady máte pak takový jako ukazatele, kde je co, ale my se tady vůbec nevyznáme, protože to tady je fakt jako gigantický. Tamhle je pak pláž, je tady milion barů a tady by snad měl být vchod do restaurace. Jo, tady, dobrý. Takhle obrovský výběr jídla jsem, myslím, asi ještě nezažila. Fakt na těch snídaních, i na večeřích, i na obědech se vybere fakt úplně každej a mají tam fakt úplně všechno, na co si vzpomenete. Mají tam i gluten-free sekci,
takže lidi, co mají dietu bezlepkovou, tak si tam taky vyberou. A jako, nevím, fakt nevím, co dřív popisovat, protože tam mají sladký, slaný, ovoce, zeleninu, různý i jako mysli a fakt všechno, na co si vzpomenete. Já jsem si takhle na slanou dala guacamole, vajíčka, potom tady ještě nějaký toast, takhle s šunkou a se sýrem, tak tady nějaká tortilla, nebo co to je, salsu hash brown. A Nicky má takhle Já jsem si dala slaninu, rajčata, taky hash brown, salsu, quesadillu, palačinku se slanou, vajíčka a kukuřici. Pak je tady jako extrémně moc jídla na výběr. Oh. Jak jsem vám ukazovala, tak tady je i nějaká gluten free sekce, takže o to se jakoby taky nemusíte bát. Teď vajíčka. Ty vajíčka jsou mega dobrý. A pak si půjdeme dát ještě něco sladkého a nějaký ovoce. Viděla jsem, že tam mají marakuju, takže na to se mega těším. No naber tam pořádnou tu naběračku. Trochu zafilmovaný hedva. Takhle vypadá snídaně part 2. Marakuja. Je veselý. Hodně kyselý. Takže v sobotu jdeme do Inary, to je i s tím vařením před váma show. Azijská. Azijská. A ve čtvrtek jdeme do Mexický. Uh-huh. A teď jsem objevil ještě jednu věc, kterou jsme vůbec nevěděli. Pondělí. Koukejte, restaurant jmenuje se... jmenuje se Dvoli. No. Je u recepce pod schodama a ten je otevřený 24/7. A co to je? Jaký bar? Restaurace. Je restaurace. Dívej, menu. Cezar salát, pineapple chicken salát a jídla. Jídla. Ribs and wings. To je nějaká jejich aplikace? Žebra. Jo, to si stáhni, Lopesan. Jo. Burgery. Corn dog. No. Ty vole. A to mají otevřený 24/7. Takže tam by se salát. Jo. A main dishes. Shrimp. Tak, teďka je 9.33, my teďka si jdeme vzít plavky a to jsem přesně nechtěla, abys udělala. Hlavně no stres, no stres. Hlavně no stres, Takže teďka je 9.33, my jsme se teďka, jak jsem vám ukazovala, tak jsme si bookovali nějaký večeře, nebo teda restaurace. A na večeře. Na večeři. A teďka půjdeme na pláž a nejspíš prostě budeme chillovat dneska, nemám nic úplně v plánu. Čemu se směješ? Ještě jednou. Tak Luboš, ty vole. Luboš Bajlador. Karim. No, ne, Karim, Luboš Bajlador říkám. No, prostě teďka jdeme na pláž, ukážu vám pláž. Drinky. A drinky dáme si, já si dám drink. Nikola včera už chtěla chlastat potom, co jsme hned přiletěli. A dám si piña coladu. Tady je takhle hlavní bazén a jdeme na pláž. Tady je takhle velký hlavní bazén s takovým spádem dolů a tady už je pláž. Včera jsme seděli tamhle u plavčíka, rodiče psali, že budeme sedět tam zase. A nebo sedět, ležet. A tady je pak taky jako beach bar a taková restaurace. A už vidím ty fleky tady, takže se toho prosím, když tak nevšímejte, ať vás to nějak extra neruší při tom vlogu. Ale fakt na některém sedle tady vidět hrozně. Jsme na pláži, teď tady hrozně fouká, je asi 12, teďka jsme se opalovali docela dlouho. Přesně tady ten záběr jsem vám točila před 7 lety v Dominikáně, jak se procházím po pláži. Vybila se kamera, takže pokračujeme na mobil, protože ty kina debilně nemohla se nabít. A jdeme na oběd, tady do té restaurace u pláže. Mega hezký, všude to tady je, hrozně hezký. Já jsem moc nevěděla teda, co si dá, takže jsem si dala salát a kus nějaký pork leg. A Niky si tady dala takový docela mix. Ale já si dám asi taky potom ještě něco. Nechápu, jak na ty naše vlogy z Dominikány mohl koukat třeba to jedno video, nebo tu první část pro mě vidělo třeba 10 000 lidí. A já jsem to točila takhle furt. Ještě jsem to točila takhle podle mě, anebo takhle, anebo takhle. A Niky si pak točila takhle svůj outfit.
Pak jsme se šli projít do zadní části toho rezortu, kde máte spoustu jako kaváren, barů, máte tam i takový jako vodní park, spíš jako pro děti, bowling a takový herní středisko, kam jsme se byli podívat, ale to bude až v druhé části vlogu. A pak jsme zašli do tajecí cukrárny nebo kavárny, jak to říct, a mají tam úplně vynikající cake pops, takže pokud tam budete, tak se tam jděte určitě podívat. A mají tam i meeting point, kde si můžete zarezervovat různý jako výlety s nima a fakt jako pokud si zapomenete cokoliv doma, tak si to tam pak můžete koupit, třeba jako nějaký opalovací krémy nebo tak. A v Bavaro Cafe mají strašně dobrou marakujovou limonádu. Je 17.35. Já bych si ještě dala nějaký snack, protože mám prostě na něco chuť. Akorát už je to podle mě zavřený, takže budu muset počkat na večeři. Ale jdu se tam, jo, ještě tam něco mají, takže se tam jdu rychle podívat. Ne, tohle je něco jiného. To je pár, dobře. Tady ten na kraji u tebe. Ne, tohle. Můžeš to nabrat? Tak to si to dělá. Jo, kočka. Běž. Ona kouká hrozně zle. Strašně. Jak to, jak zle lidi ho krále, tak ten tátem. Jak se jmenoval? Scar. Jo. Šuch. Strašně zlá. Promiň. Už mám umytý vlasy, jdu si dát trošku make-upu, tohle je hodně, to si všechno určitě nedám. A pak jdem na večeři, šli jsme trošku dřív z pláže, protože mámě nějak nebylo dobře, nějaký bolela hlava. Ale to se vám ukazuje. Tak jo, že ona se jde jako první. No, protože jsem si chtěl nějaké hezký fotky. Ale to trochu vypná a zmátí mě pozor. Tam mají Cheetos. No, jsou dobrý. Jo, horký. A jo, to je domácí, ne? Tak to vidíte líp, dala jsem si mac and cheese, pizzu, Cheetos, brambory malý a nějaký křidílka a ještě nějaký maso. Co to je, Niky, za příchuť? Oreo, čokoláda a jahody. Přestaň, chvilku, už jsme po večeři, ale chtěli jsme jít se podívat zase do těch, jakoby, oni mu říkají arkády, já nevím proč, ale je tam i bowling a nějaká herna, takže uvidíme, co vymyslíme, ale mám se na ně moc dobře, takže asi možná půjdem na pokoj, protože já jsem si natočila vlasy a chtěla jsem si udělat hezký fotky a takhle debilně, úplně, to je ten důvod, proč s tebou nikdy natočím vlogy. Lidi, my jsme se na té večeři tak přežrali. Mamce nebylo furt nějak extra dobře, takže jsme plnili nějaký úpal nebo něco. A takže jsme šli na pokoj už potom. Ještě jsme někde zabloudili, takže jsme to prostě obcházeli jak dementi přes druhou stranu. A já jsem se tady teď asi půl hodiny fotila a chtěla jsem si natočit nějaký TikTok, ale vůbec se mi to nelíbí. A prostě dneska to nefilu, takže už půjdem spát. Hej lidi, já když to teďka edituju, tak jsem si řekla, že vám se musím hodit nějaký jako menší disclaimer k tomu, že já se jako na dovolenou nejezdím jenom fotit, jenom prostě se sama sobě líbím a když jako vypadám hezky a povede se mi hezký make-up a ještě jsem byla na dovolený, tak jsem si chtěla prostě udělat hezký fotky, ale nejela jsem se tam jenom fotit a s ním tam jako hrozně na focku. Niky si čte a rodiče podle mě už dávno spí. Jinak, kdybyste se na to někdo ptal, protože je mi jasný, že se na to někdo určitě ptát budete, protože na řasy se mě ptáte pořád, tak já jsem teďka docela dlouho měla taky ty klasické jako lash extensions, že jsem chodila na řasy, ale jak chodíš prostě každý třeba dva týdny nebo po měsíci na doplnění, ale už jsem měla ty řasy taky docela oslabený, takže jsem si objednala tady ty jakoby
kusový nebo potrsech z nějaký polský stránky, nějaký make-up, myslím vám zase, když tak napíšu. A lepím se takhle jako po jedný a musím říct, že tyhle mi vyhovují nejvíc, protože jsou takový jako víc jako volume, nebo že jsou takový prostě tlustší a výraznější. Akorát nejsou tak dlouhý, protože tady ty nejdelší jsou 13 mm a já bych potřebovala tak 15, takže ty si tady lepím a vydrží to normálně všechno. Včera jsem se s tím teda potopila omylem v bazénu a dvě mi asi slezly, takže vodu to úplně jako nevydrží, se myslím, a ještě jak je jako tady třeba 30 stupňů, ale moc mi to vyhovuje a vždycky si to jako ráno nalepím a pak si to večer sundám, nebo jako je v pohodě, když s tím třeba spíte jeden den nebo dva. Uka. Chudák. Uka. No počkej, ale tohle? No jako jak se ofičil s Taylor Swift, to jsem si trošku dala. Říkám chudák. A to nebyl donuce, jako. Já jsem si udělala jenom skincare, čas se dneska dělat nebudu, protože stejně se chci opálit pořádně a včera mi přišlo, že mi ty řasy trošku škvařily oko. Takže dneska to nechám natural a včera jsem teda říkala na obědě, že dneska půjdem do fitka, což se moc nepovedlo. Takže do fitka půjdeme zítra. A možná dneska? Budem snad u pláže, ne? Jo. No, zítra půjdem do gymu a dneska zase prostě budeme asi odpočívat. Ale má fukat. Nemáme, možná, ono má fukat, dneska nemá být tak hezky. Ale zítra má být už hezky, ne? No já nevím, táta to celý nějak máte furt. A máme pak nějaký rezervace do těch restaurací, ale nevím na kdy. To bude překvapko.